Takže čuste frajeři, tady je Mini a vítejte u The Long Dark, což je další survival hra v horách po určitý katastrofě, stalo se z něco s atmosférou, tudíž začal obrovský mráz, nebo něco takového v tom bude. A říkal jsem si, že to chci natočit, že jsem zvědavý, co na to řeknete. Jak vidíte, tady je story a sandbox, bohužel příběh zatím nejde, prostě ještě není hotový, tudíž není, protože je to alfa, že jo? Protože alfa her je dneska prostě strašně hodně. Nicméně je to hezky vypadající alfa, takže jsem se rozhodl, že to spolu vyzkoušíme. Máme tady tři možnosti obtížností. Liška, když to řeknu úplně jednoduše, znamená, že budete jenom sbírat věci, budete prostě se snažit přežít a nic vás nebude lovit. Potom je tady jakási sova, tam už vás budou nahánět vlci, možná i jiný příšery, co já vím, ale je tam jenom normální divoký život, tím chci říct, buď vlci, medvědi, něco takový, rozhodně vás nebude nahánět masový zombie. What the fuck, oh, ono to takhle mizí, hustý. A pak je tady vlk a to po vás jde úplně všechno. I váš stín snad, jo, takže já, protože chci vyzkoušet plnou zkušenost, tak prostě dáme sovu. A líbí se mi strašně moc, že se tady konečně můžete vybrat, jestli chcete hrát za chlapa nebo ženskou. V každý hře vám většinou jde chlapa, ne že by to bylo až tak něco špatného, ale tenhle ten výběr je takovej malej hezký detail a proto si vezmeme právě ženskou. A můžeme si vybrat, jestli chceme začínat na nějaký dálnici, která je na pobřeží, takže pobřežní dálnice, a nebo nějaké záhadné jezero. A víte co, já jsem Mr. Relic zkoušel a můžeme se na něj podívat příště, pokud se vám to bude líbit, ale vyzkoušíme si Coastal Highway, což znamená vlastně dálniční pobřeží. Jo? Fajn, takže vytvořila se jakási bouře, která snesla moje letadlo dolů na nějakou tu divočinu. Jak dlouho můžeš přežít? Hej, já nevím, to teprve uvidíme. Snad dlouho. Život je nějaká chyba. Život je chyba. Jasně, v životě prostě děláš chyby a chyby napravuješ a je to vodost další, ale znáte, jaký jsem prostě s těma věcma. Musím pochválit už jenom tu věc, že to má zase svůj vlastní art style, což znamená, že vlastně svoji vlastní grafiku, kresbu, když to řeknu, jo? Nepoužívá to žádnou grafiku z jiné hry a tak dále. Nový vlastní textury a vypadají, že jsou ručně malovaný. Což je úplně úžasný. Tohle mi vždycky fakt vždycky dokáže vyrazit dech. Koukněte na to. A řekněte, že se vám to nelíbí. Nelíbí? Nechtěli byste tohle na zeď, já teda jo? Asi jsem divnej, že jo? Výborně. Takže tamhle je jakási kabina, takže vzhledem k tomu, že nic nemáme, tak by bylo dobrý, kdybychom se... To je jelen? Doufám, že je to jelen. O, tam máme jelena. A za ním ještě něco. Ne, dobrý, není. Fajn. Začneme tamhle s tou budkou vzadu. Doufám, že tam bude nějaký... Něco, jak říkám, chviličku jsem to hrál, abych do toho dostal takový ten pocit, abych si to trochu vyzkoušel, ale už to bylo asi před týdnem, takže jsem zase všechno zapomněl. Každopádně aspoň vím trošku jak na věci. Za chvilku mě uvidíte lamita. Ne. Každopádně, jak říkám, zatím tady příběhová linie není, to znamená, že v tom sandboxu je to čistě jenom na sbírání věcí, přežívání, střílení, vlků. A musíte prostě přežít útoky vlku. A tamhle nahoře je další chatka, která vypadá o dost líp než tady ta malinká chatka. Kde je tady vchod? O, tady, výborně. Takže... Co pak to je? Sirky, výborně, to se vždycky hodí. Strašně se mi líbí tady na těch, že tady ten systém toho prohledávání. Výborně, nějaká tyčinka. Otevřete šuplík, chvilku trvá, než ho prohledáte a pak ho zase zavřete. Přičemž se trochu pootevřou ty věci a to se mi strašně líbí. Ok, tady nic moc není a tady je pec, kterou můžu zapálit, když samozřejmě chci. A já momentálně nechci, takže... Ještě by tady měl být někde crafting systém, ale... Výborně, už si nepamatuju samozřejmě. Tamhle dole vlevo se píše, jestli nám je velká zima, nebo jestli mrzneme, nebo jestli nám je teplo, jestli se ohříváme. Prostě nám to dává takový rychlej update na to, jestli prostě jsme OK. Co seš zač? To je vlk? To rozhodně vypadá jako vlk, ale nevšim si nás. Klid.
Klid, ještě nemám žádnou zbraň, to nechceš udělat, jo? Dobře. Nech mě na pokoji, budeme kamarádi. Já ti příště dám haminku, jestli najdu konzervu nějakou, dobře? Fido. Budeš se jmenovat Fido. Dokud mě nezabiješ, potom se budeš jmenovat velký sráč, hnědej. Aj. Tak jo, snad tudy půjde vylíz, můžu i běhat, čímž bych se teoreticky mohl zahřát. Víte, teď se tam napsalo warmer, což znamená, že prostě mi je teplej. Proč? Protože jsem byl na nějakém místě, kde prostě nefouká vítr. A to snad asi, on to nejde vidět? No dobře, je to trochu prudký, ale ne zas tak prudký snad, ne? Ten vlk se tam zase obrátil. Ok, vezmeme to druhou stranou, tamhle další budka. A další vlk, no výborně. Ha, to bude asi problém, upřímně. Dobře. Oh my god, tahle hra vypadá krásně. Vážně, mně se strašně líbí takovýhle zimní prostředí. I v reálném životě samozřejmě. Ale takhle ve hře, kde si můžete doslova vyhrát s detailama. A udělat si to podle sebe. Oh, yes, prosím. Co to bylo? To jsem byl já? Dobrý, to jsem byl asi já. Už jsem myslel, že na mě něco vrčí. Tamhle ty budky jsou dva vlci, děláte si prdel. Oh my god. Dobře, ještě že náš cíl je úplně jinde a doufám, že tudy už se dostaneme nahoru, vypadá to tak. A běž prosím. Rachel, vypadni, dělej. No okej, já vím, že jsi tlustá. To neukázali, tam ta silueta byla hubená, nebo ne, ve skutečnosti tlustá. Výborně. Ne, že by bylo něco špatného s tím být tlustý, náhodou, když jste tlustý v takovýhle situaci, tak se vám to hodí, protože váš tuk vás zahřejvá. Ale jsem to jenom já, anebo vám ta kresba trochu připomíná The Walking Dead, tu hru. Protože mě jeho dostala takový ten kreslený styl. Ok, jsou tady dveře, jdem dovnitř. To načítání je taky šíleně hezký. Oh, what the fuck? Oh, shit, asi jsem se zamiloval, tahle ta hra bude rozhodně dobrá, prosím, ať ji dokončí a ať na ní makaj dál, protože zatím to vypadá moc hezky. Ok, tady jsou noviny. A super, takže nejlíp bychom se měli připravit na všechno. Když bude takhle něco říkat, budu se snažit to přeložit, ale je možný, že taky něco budu vynechat. Ok, tady je lednička. Úplně prázdná, výborně. A tady je mrazák, taky. Oh, plechovka. Ok, bereme, prohledáváme dál. Bože, tady něco vrže, to se mi nelíbí. Nic? Oh shit, tady je ale skříní, to všechno budu muset prohledat. Doufám, že tady na mě nevylítne nějaký medvěd. Další sirky, výborně. A další plechovka, super. Dobře. Když něco prohledáte, tak se vám tam už napíše, díky, že je to empty. Takže odlišíte prostě to, co jste ještě neprohledali. To je toaletní papír? Ne, to je kondenzované mléko. Super. No, zatím to vypadá dobře, upřímně nejsme na tom vůbec špatně. Koukejte, jaký máme, to bude užitečné, to v skutku bude. Máme hodně jídla, tyčinek a tak dále, ale to slova se přiznám, docela mě štve, že jsem zapomněl, jak se chodí do inventáře. Možná tap. Haha, to víte, že jo? Ok, můžu založit oheň, zpracovat dřevo, tady mám výbavu první, to se mi líbí. A tady máme naši kondici, jaká nám je zima, hlad, žízeň. A tady nám ubývají kalorie, z toho, že dejcháme nejspíš. OK. Takže. Vzdušná teplota je minus 1 stupeň Celsius. Dobrý. Výborně. No, mrkneme se do inventáře. Měli bychom být zdraví, takže já budu chtít jenom nějaký jídlo, pokud by to šlo. Počkat, condition, takže tohle se sníme. Krásně se nám dobejvá. Zdraví, já si chci najít co nejvíc, protože, jak jste viděli, nebyli jsme na tom zrovna nejlíp. Ona jí jak Gandalf, tyjo. A náš hlad nám upřímně ani nějak jako nestoupá. Pokud tohle je maximum, tak máme co dělat, protože, holy shit. Ok, seberu jenom to, co vážně musím a... Ohoho, yes! To je otvírak na konzervy, pokud jste to nepoznali, a ten je tady v té hře strašně užitečný, protože si můžete prostě otvírat konzervy. Konzervy tady budete nacházet hodně a doplňují hodně života, takže se to vážně hodí. Proč tady vůbec nikdo není? To je úplně dobrý bejvák. Tady všechno je, jídlo tady je, jsou tady prostě... What? Co to bylo? Já jsem tady něco mohl otevřít, přísa... What?
Fajn. Trochu zahřu běháním. O, to byla ta skříň, já jsem si jí malem leknul. Jo. Ah, výborně. Co tady? Můžu to prohledat tady? Tam něco musí být. Ne, je tam velký kulový, výborně. Tak já jdem se podívat ještě nahoru. Ty vole, to vypadalo, jak kdyby tam byl nějaký člověk a to je jenom hlava postele, víte co myslím. Holy shit, nestraš mě tak šíleně moc. Musím vyspat. O, super, takže... OK, zkusíme, jak funguje odpočívání. Ještě jsem to neskoušel, takže hej, vyspíme se o jednu hodinu, vypálíme tím nějaký kalorie, očividně se tady v té hře hubne tím, že spíte, to by se hodně lidem v dnešní společnosti líbilo, výborně. Flaška, záchod, wait, já si můžu brát vodu ze záchodu, to je výborný. Tak jo, vezmem si půl litr do té naší flašky, OK. To je docela nechutný, když si to vezmete, že budete chlastat vodu ze záchoda. Na druhou stranu je to dost lepší chlastat vodu ze záchoda a přežít, než nechlastat vodu ze záchoda a umřít. OK, co tady máme? Oblečení, výborně, to se bude hodit určitě. Zatím máme fakt velký štěstí, jenom by to chtělo nějaký zdroj světla. Jakože, co to je? Kalhoty? To je jako spodní prádlo tohle. Puh, tvůrci hry neví, jak vypadá spodní prádlo. Holy shit. OK, je čas se zkusit oblíknout, takže... bedroll, ne? OK. Ještě by tady mohli udělat takový malinký obrázky, každopádně oblečení. A tohle z toho nosím, cotton long. Pup. Tohle se bude asi lepší, ne? One bonus. A ne, tohle to je lepší, takže tohle to je úplně zbytečný, tím pádem to vyhodím, OK. Mittens, to jsou ty naše rukavice. Ne, moc se mi to nechce upřímně by to vyměňovat. Takže ty mittens si tady necháme, ale necháme to být. A proč tady furt takhle slyším zvuky, jako kdyby tady někdo měl být a vybafnout na mě? Nikdo mi neřekl, že je to hororovka. Je to survival hra. Doufám. OK, můžu si rozsvítit? Nemůžu si rozsvítit. Holy shit, ty dveře dělají ten zvuk. OK, jdem se podívat ven! A asi si najdeme další místo, kam půjdem. Výborně. Jsem rád, že jsme sem šli, protože se to ukázalo jako fakt super místo a nejspíš se sem ještě budeme vrátit. Ale tady jsou všude vlci. Chcete nějaký normální místo, kde je hodně baráků, a to tady asi nebude, že ne? Protože na té druhé mapce, na tom jezeru, tak tam bylo strašně hezký místo, kde bylo strašně hodně chatek. A tam to bylo fakt bezvadný, protože jste se tam mohli úplně nalutovat. A bylo to prostě fajn. Každopádně, co je tady s těma vlkama? Proč normální vlk by asi jako lovil v lese, ne? Protože tady třeba králíka nenajde. Proč chodí tady jako na ledu? Dobře. Asi nerozumím divokýmu životu. Je to možný. To f. No to je komín. OK. Víte co, zapálíme si oheň. Doufám, že to teda půjde. Použijem akcelerant, palivo žádný. Wait, já nemám jako žádnou šanci. Výborně. Takže si zapálit oheň nemůžeme z nějakého důvodu, tohle je prázdný. OK. Tady už jsem byl. Počkej, to je přesně. Ne, to nemůže být ta, ve který už jsme byli, ten blbost. OK, tak si jdeme udělat naši cestu tamhle, dozadu a snad něco uvidíme. Potřebujeme narazit na nějakou, nějakou chatku, která má v sobě třeba náboje, zbraň, nebo něco, s čím se budeme moct bránit. Nechci tam najít žádný AKčko nebo odstřelovačku, ale hodilo by se to proti těm vlkům vážně mít něco v ruce. Třeba jsme blbej nůž, cokoliv. Tady těch vlků je totiž fakt hodně. Tamhle jsou dva. Děláte si srandu. A co je tamhle? To je jelen, výborně. Já nevím, jak daleko k ním můžu
jít bez toho, aby na mě nějak jakože začali vyloženě útočit, ale tohle to se mi zdá docela dost blízko. A, začínáš čekat? Nope, fuck this shit, tam nepůjdu. Tam to vypadá zajímavě, třeba tam něco bude. Každopádně nechci, oh shit, on se na mě už asi zaměřil, že jo. Jop, jde přímo za mnou, oh fuck me. Já jsem říkal, že je to moc blízko, já jsem vám to říkal, proč nikdy nikdo neposloucháte. Pořád jde za mnou. Jop, pořád jde přímo za mnou, výborně. Doufám, že se budu moc zavřít. Protože, co to sakra je? Jsou jako budovy nějaký, nebo? What? Jenom chci zdůraznit, že tohle je jezero, jo? Takže jaký frér by sakra na jezero stavil tohle? Ok, toho vlka jsem naštěstí asi ztratil, doufám. A co je zase tohle? To jsou klády? Ale to jsou vory nejspíš, nebo hodně divná cesta na jezero. No, hádám, že vory, ale zamrznutý. Shit. OK. Vede nás to víceméně sem. Takže doufejme, že tady taky bude nějaký barák. Protože to by bylo fakt výborný. Potřebujeme baráček, potřebujeme nějaký palivo. A tamhle něco je, tamhle je nějaká malá budova, tady je mrtvá srnka. Asi zmrznutá, co? Takže tady si můžeme vybrat, můžeme si vzít maso, výborně. Potřebujeme na to nějaký věci, aby jsme toho takhle moc zmrzlý maso mohli z ní vybrat. Samozřejmě žádný taký věci si zatím nemáme, takže máme smůlu, nebudeme mít žádný maso. Umřeme na hlad nejspíš. Já nechci. O, tohle se tady jsou nějaký budovy, výborně. Tak se mrknem dovnitř. Oh yes, tady to vypadá upřímně jak... What the fuck? Umrznutá mrtvola, to je tady až taková zima? Nebo ti někdo jako prcal do prdele a ty jsi přitom takhle stuhnul. Dobře, sorry, neber si to osobně. Ale musím tě prohledat. Jasný, že to můžeš použít. Ona prohledá mrtvolu, najde tyčinku a řekne. To se mi bude hodit. To je upřímně docela strašidelný. Ok, tohle co si vezmem. Ty vole, ono je tady možnost i se vyspat. Fakt, že bych usnul. Do prdele. Fakt, že bych usnul s mrtvolou na posteli vedle mě. Sorry, ale já bych ho aspoň vynesl před barák nebo něco. What the fuck, to je trochu zvrácený. Ok, tady by mělo být Jacky, si vezmem, to by mělo být strašně dobrý. Výborně, konečně jedna dobrá věc. Máme velkou, takže čím plnější to je, tím větší žízeň máme, proto je to takhle dělaný. Výborně, takže na mě, máme žízeň. Takže se zkusíme napít, food and drink, kondenzovaný mlíko, soda, výborně, napijem se. Výborně, mělo by to trochu uhasit tu žízeň. No, a asi to tady ukončíme, protože nevím, jestli se vám to bude líbit, tak to nechci dělat moc dlouhý. Pokud se vám ale tahle hra líbí a chcete toho vidět víc, tak nezapomeňte napsat komentář, dát like, moc to pro mě znamená. No a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím, čuste, frajeři!